Počkej, Koro, za tebou někdo přišel a řekl, že jsi prostě kurva, nebo co? Alchymia, kdybych byl holka, nikdo by mi sahal na zadek, tak bych se obrátil a dal mu pěstí do nosu. Ať mu pěkně teče červená. Je možný, že vás ten chlap bude chtít chytit za ruku, nebo vám dá facku, nebo něco, ale prostě určitě je lepší ukázat, že... Ať tohle neskouší nikdy už jako. A zase si to nechat líbit. Oni to schválně budou zkoušet furt dokola. Tyhle šmejdi. Přesta je chlap může podívat a pomačka pěknou babu, co to je, ty vole. Jasně no, ještě když je ženatý a má to a má děti, vole, tak může určitě pomačkat. Taky něco pomačkal, vole. Jako když fakt víš, jako, že prostě jde tam o tohleto. Občas se může stát jako nějaká nehoda, nebo že se omylem o tebe otře někdo. To v tu chvíli určitě jako dává hnedka pěstí nebo facku, to asi jako ne. Nevím, tohle ošahávání v MHDčkách nebo celkově někde v baru nebo v hospodě. Ve vlaku, vole, to je sračka, tam máš právo se určitě bránit. Ale určitě si ty žensky nezasloužej to, aby jim pořád nějací uchyláci posílali péra. Víš co, jakoby to, že budeš jim prostě fotky jako třeba chlap normálně na netu, budeš dejme tomu třeba atraktivní. Tak taky to nedělá to, aby ty ženský měli jako, že mají právo ti tam posílat, vole, buchty nebo tak pořád, víš co. Jako musíš si to vzít jako sobou stran tohleto. To, že se někdo vystavuje, vole, veřejně, ale to neznamená, že prostě mu tam budeš posílat tyky. Jo, tak někdo už může být tak citlivý, že prostě jakmile se stane něco takového, má prostě blbou zkušenost, tak začne hnedka vyvádět. Přesně nube, no, to se akorát tyhle lidi ty vole argumentou, že je to v pohodě to udělat. Jako za mě, hele, tohle to plně nejhorší věc, co může být. Víš, seš čerstvá ty vole maminka, dejme tomu, jo. Když jsme tady u toho jakoby ukazování těch fotek a tak dále. Máš Facebook, máš to normálně jakoby dostupný, že jo. A ty vole, má tam normálně fotí svoje nahý dítě a ukazuje to normálně na Facebooku a má tam na nočníku ty vole, má ho tam ve vaně prostě. Jsem měl takovou známou právě v Přátelích a ta tam právě tohle normálně měla, když tam dostala komentář, že tohle by se fakt jako ukazovat nemělo, že to je prostě její děcko. Tak ona řekla, že je to normální, že prostě děti chodí nahý, ne, a že jsou prostě normálně nahý. Prostě ty vole, fotí svoji dceru prostě na necelé. To je hrozný. Pak já nevím, co mají místo toho mozku, tyhle holky. Jako nahý fotky u dětí jsou velikánské průse, oni si to občas ty rodiče ani neuvědomějí, hele. Oni normálně ty vole dobrovolně šířejí prostě dětskou pornografii a nahrávají to těmhle s těm ty vole jako fakt jako prostě profilům na internetu a že jich je hodně ty vole. A jako oni se k tomu dostanou strašně lehce a pak se to šíří, jo. Ne ten prostě. Oni to dávají na svoje stránky, dávají to prostě na svoje fora. Nedej bože, když se to děcko potom někde náhodou ztratí. Posílání dickpiku bych řekl, že je spíš otavování až prostě jakoby takový jakoby uchyláctví. Ukazuješ hlavně, že ty vole navíc prostě nemáš, než vyfotit svoje péro a poslat to nějaký babě hnedka. Bych ani neříkala na Twitchi, je to z chlapců, co dickpiky posílají s velkou oblibou. Ale já nevím, jako někdy by chodili ve velkým prostě jakoby vagíny, jakože jsem chlap, ten profil nahlásím a zablokuju. Hele, takhle, někdo o to stojí, o tu pozornost prostě, ať už chlapi nebo baby, tak se schválně fotí víc a víc ve vyzývavých věcech, dejme tomu, a stojí prostě o tu pozornost, jo. A pak máš jakoby lidi, co o tu pozornost nestojí, ale chtějí prostě sdílet svoje, já nevím, vole, čo, zážitky, vole, nějaký oblečení nebo tak něco. Máš jako fakt jako ty attention whore prostě, který jako z toho mají dobrý pocit, když prostě jim tam potom chodí zprávy na tohle téma. Ale tak takhle asi úplně funguje každý člověk, viď? Tak můžeš to jakoby brát takhle jakoby celoplošně. Poprvé jsem ještě neslyšel, že by nějaká baba vyfotila svoji pudlinu a někomu tu fotku poslala. Myslíš, že se to neděje tohle? Savivaxi? Dobře no. Já ti říkám, že to je oboustranný, vole. Jo, hele, větší výzva je, když pošle holka svoje péro. V tu chvíli si řekneš, pěkný.